Dobrý den, dámy a pánové, zdravím taky diváky zdejší televize, protože nejsme jenom tady na náměstí Míru ve Filmcafé, ale vlastně si nás můžete najít i na zdejší aplikaci a ve svém chytrém telefonu následovat kdekoliv. Což má tu výhodu, že u toho můžete být ve stínu, protože dnes tady na náměstí Míru je to pro statečné a odolné na tom sledníčku, takže děkuji, že jste přišli, že tu jste. Je vidět, že jste motivovaní a že vás určitě zajímá to, co se děje na 63. Mezinárodním filmovém festivalu tady ve Zlíně, protože dnes začínáme. Pojďte si navzájem zatleskat, že jste tady. Vítejte, dobrý den. Po celou dobu konání se tady budeme moci setkávat buď přímo zde, anebo prostřednictvím právě televizních kamer. Budeme představovat zajímavé autory, zajímavé filmy. Zítra si budeme povídat už od 13 hodin a potom zase od 16. Teď jsem rád, že tady máme autora filmu, který vlastně zahájil 63. ročník Mezinárodního filmového festivalu ve Zlíně. Jmenuje se Tonda Slávka, Kouzelné světlo, tak se tady jmenuje ten film. Jeho autorem je Filip Pošivač, režisér. Dobrý den. Dobrý den, děkuji. Vy jste chtěli tleskat. Děkuji, dobrý den, zdravím vás všechny. Jak se vlastně cítí člověk jako autor, který 8 let něco tvoří a teď je těsně po světové premiéře svého animovaného filmu? Víte co, já bych to přirovnal vlastně úplně směle jak tomu, jako když pošlete vaše dítě poprvé třeba jít samo do školy. Děkuju. Vy víte, že jste udělali všechno, co jste mohli, pro to, aby se teda oblíklo, vypravilo, řeklo čau a vyrazilo. A pak sedíte doma a trošku trnete, jako jestli teda se mu to povede, jestli tam dojde. Tak vy jste neseděl tak úplně doma, vy jste seděl v kinosále, předpokládám, protože se to vlastně promítalo v rámci úvodního ceremoniálu celého festivalu, takže už to muselo být zážitek. Jak je pro vás důležité, že vybrali váš film právě jako zahajující celého festivalu? No, mě a teda nejen mě, ale ostatní členy našeho štábu to moc těší, protože já mám takový jako velice hezký vztah tady k tomuto festivalu. My jsme tady vlastně začínali na prvních filmech, který jsem dělal, třeba Až pouši v mechu. Dostali jsme tady i podporu finanční. Dokonce i tento film byl podpořený regionem Zlín. A velice si toho vlastně cením. Bych chtěl zmínit třeba osobu Markéty Pášmové, která vlastně cítím, že nás podporuje. Umělecká ředitelka festivalu. To je velice příjemné a povzbudivé, takže pro mě vlastně je to velká čest zahájit cestu toho filmu právě tady. Ještě navíc, pardon, tedy na dětském festivalu, to musím taky podtrhnout, že vlastně plný sál v tom kongresovém centru byly děti, takže tak krásný. Je to vaše žilízko v ohni, vlastně naše, protože je to český film, i když vznikl v koprodukci se Slovenskem a Maďarskem, soutěží v mezinárodní soutěži celovečerních filmů pro děti. Důležité je říci, že je to film animovaný. Proč jste se rozhodl vůbec, jako tak animace, to je váš život? Ano, ten film je natočený klasickou loutkovou animací, přesně takovou, jako máte třeba, teď jsem se byl podívat ve studiu, kde se dělala Cesta do pravěku, tak stejná technologie, jako byly dinosauři v pravěku, tak vlastně pořád přetrvává i v tom našem filmu. No a ta volba, proč zrovna tuhle tu techniku jsme zvolili, tak já jsem měl vždycky blízko právě ke stop motion a k loutkám a pro mě osobně třeba když se dívám na všechny možné animační technologie, to máte kreslenou animaci, počítačovou, tuto loutkovou, tak prostě pro mě ty loutky mají v sobě takový největší dramatický náboj. Prostě loutka jako objekt, jako věc, už jenom tím, že stojí na stole a vy se na ní díváte, tak cítíte z ní nějakou energii a ta podle mě ještě, když se rozanimuje, když zkrátka animátor to rozhýbe, takže ta loutka skutečně hraje a přináší na vás nějaké emoce, tak pro mě třeba osobně to opravdu vyjadřuje takový největší kouzlo, jakoby ten zázrak něčeho pohádkového, tak právě proto zrovna ten Tonda je loutkový. Jak vám práci komplikují v uvozovkách moderní technologie v tom smyslu, že vlastně ty loutky už můžou vypadat jako, že už jsou trošku out, protože dnes se všechno dá animovat počítačově?
No, je pravda, že třeba dnešní diváci mají na výběr opravdu veliký množství různých žánrů. Konkurence je velká, protože se musíte srovnat prostě se světem. Ale v čem je to, že jsme tak dobří v té animaci stále? No, tak co já jsem zažil teda osobně na vlastní kůži, tak to byla třeba úplně úžasná spolupráce se všemi těmi filmovými profesemi, jako jsou animátoři nebo osvětlovači, výtvarníci. Myslím, že tady jakoby mnoho velice šikovných lidí, kteří jsou šikovní, bych řekl, všestranně. Že zkrátka například jsou schopní vyrobit stejně tak malou rekvizitu do filmu, ale jsou to třeba i jako skvělí animátoři. A samozřejmě asi taky trošku nás ta podpora taková psychická je to, že vlastně my víme, že máme takovou tradici, takže člověk vlastně chce i dostat trošku nějaký úrovně, aby teda se neuřízl úplně o studu. No a pak jsem zjistil taky, že pro ty děti dnešní, ačkoliv pro nás ta loutková animace už je trošku jako old fashion, trošku starší, tak ale pro ty mladý diváky naopak, který už jsou zvyklí na všechny ty jako Pixar. Tak to najednou má zase to kouzlo. Ano, to, tak oni najednou objeví úplně jakoby nový kouzlo a mám pocit, že i pro ně to může být inspirativní. Víte, mě teď napadá, já říkám, že jsem nikdy v životě nepracoval, zase celý život bavím prací a vy ale si dokonce v práci hrajete a jste za to placen. Je to tak? No, tak takhle se to krásně dá říct, vlastně to tak je, ale jako ne, víte co, ono je to, já považuji tu práci za takovou jako krásnou výsadu, jako vím, že to není běžná profese, že to není prostě běžný typ práce, ale ono právě, taky tam cítím docela velkou zodpovědnost, protože například ty filmy jsou financovaný vždycky ze státních fondů kinematografie, čili z veřejných peněz a prostě člověk pořád musí kontrolovat a testovat, jestli pro ty diváky prostě je to dost dobrý, jo, jakože nemůžu si hrát úplně tak, jak bych asi mohl, kdybych nechal opravdu svoji fantazii jako se rozletět, ale vlastně pořád při tomhletom natáčení jsme dělali průběžný projekce pro diváky, ptali jsme se děti, jak se na to dívají. Takže jste testovali, jak na to reagují? Ano, velmi často. A jaká byla reakce dneska v tom velkém sále? No, bylo to krásný vlastně, jak už jsem říkal na začátku, že když třeba tam byla scéna, která byla tichá, kdy bylo ticho, tak já jsem neslyšel, že by třeba děti si povídali nebo nevěnovali tomu pozornost. Když tam bylo něco srandovního, tak se smáli, když tam bylo něco dojemného, tak prostě třeba jsem viděl, že někdo pláče. Jako fungovalo to podle mě dobře, mám z toho radost. Je tu někdo mezi diváky, kdo už viděl ten film? Ona byla světová premiéra dnes v 10 dopoledne, takže těch šancí nebylo příliš, vlastně byla jenom jediná. Povídáme si o filmu Tonda, Slávka a kouzelné světlo. Nikdo z vás ho ještě neviděl, chyba, ale asi to stojí za vidění. Zítra v 8.50, tady v ráno? Jablku, ráno. Aha, potom dobře, v neděli, přistanem si. Přivstaňte si, anebo si počkejte v neděli, myslím, že to bude odpoledne. Tak děkujeme za tip, ale já jenom, tušíte o čem, co to může být to kouzelné světlo? Můžeme to prozradit zatím ne divákům? No, tak já myslím, že už i o tom filmu jsem si tady přečetl v nějakých novinách vlastně zhruba o čem to je, takže myslím, že můžu v klidu prozradit. Protože hlavní hrdina toho v příběhu od narození svítí, jeho tělo svítí. A on z toho má vlastně problém, že se za to stydí. Ano. Já nevím, já kdybych svítil, mně by se to líbilo. No víte co, jakože myslím, že každý z nás v životě zažil nějaký moment nebo nějaký období, kdy jsme jako nebyli úplně spokojení sami se sebou, kdy třeba jsme si nedůvěřovali nebo ten pohled na nás samotný jako nebyl, to není nikdy úplně objektivní, protože jsme to pořád my a o tom je právě i částečně tento příběh, že ten hlavní hrdina, ten chlapec prostě nemá se rád takový, jaký je. A v tom svém světle, ačkoliv to je super schopnost, vlastně nevidí nic dobrýho. Je to film o jinakosti, o toleranci, takže vlastně svým způsobem výchovný, no a tím vás nechceme odradit samozřejmě. Čí to byl nápad, to, že ten chlapec svítí? Autorky scénáře Jany Šrámkové? Ten původní námět, ten je můj. Já jsem ještě, když jsem studoval na Umprunce, tak jsem vymyslel tady tohohletoho svítícího kluka. Jak vás to vůbec napadlo? Mě to fascinuje, ten no, nápad. No, to je právě to, že úplně první vlastně inspirace byl můj brácha, protože on je zrzek.
No a teď si představte, že možná to je přesně to, jo, jako, že když on byl na základní škole, tak prostě jenom kvůli tady týhle tý jako barvě vlasů se mu spolužáci smáli, nebo i byl prostě terčem nějaký trošku šikany. A pamatuju si, že když mu bylo třeba kolem 10 let, tak on opravdu jako nechtěl mít takový přebarvil se na černo například. No, a vlastně to byl pro něj jako velký osobní příběh a byla to taková jako osobní lekce, kterou musel překonat. Dneska samozřejmě má takhle dlouhý dredy a je úplně v pohodě. Jako. Já myslím, že má u Česekovi. No, mně se moc nepoštěstilo teda. No a nemusel by to řešit a dneska je na to pyšný a holky na to letí. To bych zas mohl udělat film o tom, že jsem plešatej, že až tve mě to. Co tomu říkal, když ten film viděl, brácha? Ví to vůbec, že je to inspirací? Ví. Tak my už, jak jsme na tom filmu pracovali docela dlouho, tak on se už si na to zvyknul, ale myslím, že byl rád, jakože máme hezký vztah, tak myslím, že to hezky přijal, ocenil to. Víte, já si říkám, že vy jste možná byl překvapen, když jste některé své spolupracovníky, kolegy viděl bez roušky, bez respirátoru, protože velká část toho filmu vznikla za covidu. My jsme se tady o tom bavili, že vlastně jsme na to skoro zapomněli, že jsme tady někdy před 2 lety, tuším, taky seděli. Už radši jsme na to zapomněli, zkrátka, jak to bylo. Ale proč to říkám? Protože těch spolupracovníků byla spousta a vlastně z různých zemí. Ze Slovenska, z Maďarska právě kvůli tomu, že to byla koprodukce. Proč jste dělali zvuk a hudbu zrovna v Maďarsku? No, protože ten maďarský vklad finanční do toho byl vlastně tak velký, že tam je vždycky potřeba, aby z té země se obsadily vlastně takový ty hodně viditelné profese, což zrovna v tomhle případě vyšlo na hudbu a na zvuk. Já třeba osobně jsem byl moc rád, že můžu pracovat přímo na tom place, kde bylo tak nějaký jako nejfrekventovanější době třeba kolem 30 lidí. Tak já jsem byl rád, že tam jsou Češi, Slováci, protože my se jazykově rozumíme. Bylo to vlastně jakoby poměrně snadný. A pak takový ten jako majstrštyk dorozumívat se, prostě řešit hudbu a zvuk, což nejsou úplně moje profese, protože nejsem ani hudební, ani zvukař, takže já to řeším hodně intuitivně a ještě v angličtině, tak to jsem byl rád, že jsme si mohli nechat až jakoby na konec toho procesu. Jak jste si vybíral spolupracovníky, protože třeba Štěpán Batoušek, který studoval tady ve Zlíně a dlouho tu taky pracoval, tak je hlavní kompozitor. A mě by zajímalo, co to vlastně je za profesi u toho animovaného filmu, hlavní kompozitor. No, tak teď teda se hodně bojím, abych vám to dobře odpověděl. Oni mě tady studio Kouzelná animace, který sídlí tady ve Zlíně, právě zrovna v tom místě, kde byly ty ateliéry Karla Zemana, tak oni měli na starosti vlastně vizuální postprodukci toho filmu, to znamená vlastně triky. Například, když tam je takový motiv, že má slečna kouzelnou baterku a vždycky nacvakne nějaký obraz obživlej. A to je vložená animace, naanimovaná zvlášť. A tady tento hlavní kompozitor má na starosti v podstatě asi to, aby se pohlídalo, že to dobře vypadá, všechno dobře funguje, všechno je tak, jak má, je to přesné, esteticky správné. Jak se, nebo v čem spočívá práce režiséra animovaného filmu, protože vy nemůžete popohánět ty herce, tam samozřejmě ta práce je úplně něco jiného, ale potom třeba, když je zvuková postprodukce, tak to už je možná jiné pivo, protože třeba práce s Pavlem Novým, to musela být radost, protože on tam hraje domovníka, jestli se nepletu, hlasem. To bylo krásný. To, tady spolupracovat s těma hercema při těch voiceoverech, tak to už pro mě byla taková jako třešnička na dortu trošku, protože to vlastně není tak časově náročný jako samotný proces té animace. No a já jako režisér vlastně moje práce je celou dobu úplně od začátku až do konce udržovat v hlavě tu představu, jakoby o čem to má být a jak to má vypadat, protože já jsem zároveň i výtvarník toho filmu, takže tak jako pořád musím hlídat vlastně tu vizi. A úplně nejlepší je, když máte vedle sebe kolegy, s kterými si prostě rozumíte i lidsky, i pracovně, tak to jde všechno potom samozřejmě mnohem s nás. No a Pavel Nový, to je prostě jako profesionál, velký jako herec, naprosto skvělej a i přesně jako lidsky jsme si velmi rychle porozuměli, takže to natáčení s ním bylo, pamatuju si, že to bylo hlavně veselý.
Díl by se, kdyby to s ním bylo jinak. Ostatně já jsem Pavla Nového připomenul hlavně proto, že on dnes večer na tom slavnostním večeru, jak asi víte, převezme zlatý střevíček za celoživotní přínos kinematografii pro děti a mládež. Byl na úvodní tiskové konferenci a Markéta Pášová se ho ptala, jestli bude mít smoking, tak to řekl, že smoking nemá. Ale naznačil, že možná bude překvapen, takže asi poprvé v životě už má černý oblek, vy jste ho viděli, byli jste na koberci, jo? Červeným. No tak vidíte, tak to už pro vás překvapení není. Sluší mu to, no tak vidíte, takže pro nás je to asi nezvyk vidět Pavla Nového jinak než v kraťasech, než v šortkách. Tak on mě chodí pořád, on i tehdy, to jsme točili asi v lednu, tak přišel do toho studia v těch kraťasech. Tak on, to je takový jeho znak, že jo? Jak vás to napadlo, nebo jak jste udělal casting na ty hlasy? No, u některých těch postav jsem už při psaní scénáře s Janou Šrámkovou, scénáristkou, už bylo poměrně dobře jasný, pro koho třeba už píšeme tu postavu. Například tam je taková paní jako záporná postava hlavní, tak tu jsme napsali úplně na tělo třeba pro Sabinu Remundovou. A pak jsem a řekli teda... jste jí to, že to je jako jí na tělo? No ano, samozřejmě. A nezlobila se? Ne, ona... Říkala, že nikdy nedělala, on to není dubbing, ale jakoby tento typ vlastně těch posynchronů, ale ve chvíli, kdy prostě tam odvyprávila jednu větu, tak úplně se do toho dostala a bylo to skvělý. Jako doporučuju právě i kvůli tady těmhle těm hereckým výkonům a tomu hereckému obsazení. Ale některý postavy, třeba zrovna ten domovník, tak tam bylo třeba, aby ten hlas, protože to je starý člověk, je to vlastně na první dojem takový nerudnej dědek, který ale projde takovou proměnou v tom příběhu a vlastně ještě je potřeba, aby v tom starým mužském hlase byla taková nějaká jako jiskra k jeho rošťáctví nebo malýho kluka uvnitř. Je to takový, těžko se to popisuje a to právě ten Pavel Nový má, že? Protože on je prostě strašně srdečný. Vy říkáte, těžko se to popisuje, ale to je právě ta úloha toho režiséra vysvětlit herci, co po něm chcete. Takže bylo to těžké to vysvětlit a ostýchal jste se mu třeba říct, já bych v tom starém hlase chtěl slyšet toho mladého kluka. Ne, tak oni ty herci jsou na to zvyklí, hlavně teda se ví, že se mluví o té postavě. Takže a ještě navíc já přesně jsem věděl, co potřebuju, takže... Než třeba ten Pavel Nový přišel, tak pro mě do té doby to bylo jako, já ho znám prostě z Tevu mě baví svět, ze všech těchto filmů pro mě to bylo jako opravdu, byl jsem trošku nervózní. Ale ve chvíli, kdy už jako vstoupil do toho studia, kdy se začalo pracovat, tak to jde stranou vždycky veškerý ostych, protože to ani to se vám nehodí. Navíc na to nemáte úplně neomezený čas, je to pár hodin, takže opravdu jako se rozjedem a... Pracujeme na tom. Ani my nemáme omezený čas, tedy omezený máme, nemáme neomezený čas, tak chci jenom se zeptat, jestli nemáte nějakou otázku pro hosta, jestli se nechcete na něco zeptat, ať už se to týká právě představovaného filmu nebo některých jeho předešlých děl. Zatím ne. Vy máte, říkáte, specifický vztah ke Zlínskému festivalu i proto, že jste tady loni byl jako porotce. Jaká to byla zkušenost? To byla moje první zkušenost s porocováním vůbec kdy v životě. Tak, bylo to strašně fajn. Já jsem tady měl dokonce i syna, jako on byl taky člen dětské poroty. Takže kolik mu je? 9. Takže my jsme se tady s Tondou čas od času setkávali na těch průběžných konzultacích, který film tak jako asi by se nám líbil. No a bylo to krásný. Mně se totiž jako tady líbí, že jednak... Takhle venku je zajímavý, bych řekl, docela dost výživný program, ale zároveň i výběr těch filmů v těch jednotlivých pásmech je skvělej, protože se bavíme o animovaném filmu, ale právě tady je skvělý, že to jsou i dokumenty, hrané filmy, všechno možný. Takže já jsem byl v porotě na krátké animované filmy, takže já jsem byl pořád v tom svém rybníku, ale strašně se mi líbilo se dívat i... No to pro tvůrce taková zkušenost může být hodně inspirativní, ne? Protože se dostanete ke snímkům, které byste možná normálně ani nepostřeh neviděl. No, je to tak, já totiž normálně moc nikam nechodím, nebo díky tomu natáčení jsem byl vlastně pořád ve studiu, takže pro mě tyhle ty příležitosti jsou strašně fajn v tom, že se třeba můžu podívat, co se zrovna dělá, co se zrovna děje.
A právě tady ve Zlíně, protože to je dobrý festival, tak tady jsou ty nejlepší věci z toho filmového průmyslu. Komu je vlastně ten film, o kterém si povídáme, protože pro vás je zásadní a pro nás taky, protože otevřel celý festival. Je to pro děti, je to pro rodinu, pro všechny? Tak když bych se podíval někam do nějakého katalogu, tak tam by bylo napsáno, že to je 7+, takže je to film určený dětem od 7 let. Ale jak jsem říkal, my jsme v průběhu toho natáčení dělali několik testovacích projekcí, abychom věděli, jako jestli náhodou se neubíráme nějakým směrem, co bychom nechtěli. A mě na tom vlastně strašně zaujalo, nebo myslím si, že tam je několik dějových linií a že se s tím filmem, s tím příběhem, že se identifikují i děti, ale třeba i rodiče, nebo i třeba starší už jakoby lidi, jo, seniori. Že... Takže rodinný film. Je to rodinný film. Jak jste vybíral jména? Tonda, Slávka? No tak to je úplně krásná otázka. To bylo naprosto hrozný, protože my jsme si to pojmenovali úplně na začátku, jsme si dali pracovní název. No a znáte to prostě, pak to 8 let nosíte, už se na to zvyknete, takže se to jmenovalo Tonda, Slávka a Genius. Že tam je ještě taková postava Geniuse, tajemnýho, to vám teda nebudu prozrazovat zatím. Ale potom samozřejmě, když ten film už jakoby se chýlí do finále, na scénu přijdou distributoři, s kterýma se spolupracuje právě na tom, jak by se to mohlo jmenovat, tak oni mají taky určitý jako právo se vyslovit k tomu názvu. Takže to bylo jako docela těžké. Jsme museli udělat i třeba workshop, jsme dělali s dětma a s různýma lidma, jak se na to podívali a co si tak jako představí. A vlastně nejvíce to scházelo na slovech jako světlo, kouzlo. Takže jsme pak dali Tonda, Slávka, kouzelné světlo. A ta samotná jména, proč Tonda, proč Slávka, to přišlo namátkou samo od sebe, anebo jsou to nějací blízci? Tak ten Tonda, ten vlastně, jak jsem říkal, že už to byl můj námět ze školy, tak už tehdy vlastně se jmenoval Tonda. Shodou okolností můj syn je taky Tonda. Slávku... Počkejte, ten, no je to skoro stejně staré, ten nápad a Tonda taky. No, ne? Je to tak, ale třeba Jana Šránková, scénáristka, tak když jsme začínali, tak čekala Martu, který dneska slaví 8. narozeniny, to je takový hezký. Tak blahopřejmě Martičce, 8. narozeninám, krásný den. Na den dětí, na den premiéry Maminčina filmu. Ona ostatně vlastně byla autorkou předlohy filmu, který tady uspěl loni, myslím. No to bylo strašně dobrodružný, protože já jsem zrovna byl v té porotě a za boha živýho jsem vůbec nechtěl se k tomu vyjadřovat. Takže střed zájmu. To celý znám, že tak já jsem pořád mlčel, jako, ale tam bylo prostě krásný, že ten film Ta Zuza v zahradách je prostě dobrý, takže si počkal, až ty děti a ty porodci z Francie a Kosova se k tomu vyjádří a jsem jim to řekl až na konci. To se přiznal. Se přiznal. No, ale to jsme odbočili, mluvili jsme o jménech. Mě by ještě zajímalo ta animovaná tvorba a vlastně celovečerní film pro rodinu. Je to, cítím to správně, že je to maximální svoboda, že vlastně vy jako autor si komplet vymyslíte úplně všechno, ten svět, vy se ho stvoříte, vy jste stvořitel v tu chvíli. No, na jednu stranu je to tak, jak říkáte, ale právě aby ten film a ten příběh ve filmu dobře fungoval, tak ta svoboda nemůže být neomezená, tam si právě musíme vytyčit ten svět vlastně docela přesně, jeho hranice, hlavně jeho pravidla, takže my když třeba píšeme scénář, tak nejdřív v těch prvních fázích je to taková vzletná jako umělecká činnost, ale to máte tendenci se opravdu jako moc rozběhnout jakoby až moc daleko, takže pak třeba spolupracujeme s dramaturgy, kteří prostě vám si to přečtou, pak to rozeberou na součástky, řeknou vám tam, co podle nich funguje, co ne, a takhle se to přepisuje. A rád si necháte poradit, nebo jste tvrdohlaví a jdete si za svou představou? Já si nechám rád poradit, protože se jako úplně normálně přiznám k tomu, že jak s tou látkou žiju vlastně pořád a je to taková osobní věc, tak samozřejmě ztrácím nadhled nad těma věcma. A vlastně vždycky mě zajímal úhel pohledu někoho dalšího, kdo má možnost se k tomu vyjádřit, protože to prostě otevírá zase nějaký další
další dveře, no, a prostě podle mě film, že jo, je, to je věc, která je pro diváky, takže mě samozřejmě jde o to, aby diváky to bavilo, že jo, protože to je druh zábavy vlastně. Filip Ošivač je ilustrátor, výtvarník, režisér animovaných filmů. Dnes má svůj den, ne protože je den dětí, ale protože má světovou premiéru svého filmu, na kterém pracoval vlastně v součtu 8 let. Máte-li nějakou otázku, tak teď jsem s ní, protože za chvíličku už se rozloučím a představíme další tvůrce. Tak vy máte pocit, že jsme vám zatím řekli, co bylo potřeba? A nebo přece jenom se ostýcháte, nějakou otázku byste měli? No, to sluníčko taky k tomu úplně neinspiruje, že jo. Co vás čeká na festivalu? Kromě toho, že ještě dvakrát uvedete film, budete mít možnost třeba se podívat někam, půjdete na film cizí? Já bych moc rád bych se šel podívat na nějaký film. Já jsem ještě se nestihl podívat do programu, co je tady. Dneska to je hodně nabitý. Ale zároveň jsem tady potkal jako pár známých, co jsme se třeba dlouho neviděli, takže se těším i tady na tyhle ty setkání. No, o toho ty festivaly jsou, ale povězte mi, až skončí tahle ta sláva, tak samozřejmě film bude do distribuce, kdy a kde ho bude moc vidět divák jinde než na festivalu? Tak v běžný kinodistribuci ten film bude od prosince. Až teprve? Proč? Až. No, protože ten film, on se odehrává o vánočních prázdninách a ty Vánoce jsou tam takovej opravdu ve třetím plánu takovej motiv. Není to výhradně vánoční film, ale prostě jsme usoudili, že ten správný čas, kdy si ho nadělit, je právě k Vánocům. No, ale to bude teda dlouhé čekání, jak ho vyplníte? No tak například ho vyplníme tím, že ten film bude obíhat asi teda nějaké festivaly, ale to jsem zapomněl říct. My jsme k tomu filmu udělali písničku, kterou naspíval Tomáš Klus. A myslím, že někdy, jako mnohem dřív, než ještě bude k vidění ten film, tak bude klip, který trošku vás může naladit na ten příběh. Takový trailer to bude, jo? Takový trailer. A myslím si, že ta píseň je teda krásně povedená, jakože on to perfektně vystihnul. A pokud teda půjdete se podívat na ten film tady do kina, tak ji uslyšíte v titulcích. Takže možná jste už prozradil víc, než jste chtěl, ale mě by zajímalo, vy jste na začátku řekl, že je to takový okamžik, jako když v podstatě dítě odchází z toho rodinného hnízda a už si začne žít svým životem a vy už nemáte moc na něj vliv. Co vás čeká dál? Budete se snažit od tu pupeční šňůru odstřihnout, anebo tak jako pořád někde sledovat, jak se mu daří tomu filmu? Tak budu muset částečně odstřihnout, že protože život je krátkej příliš. Tak, takže už se rodí další nápad na další animovaný já už film. Pracujeme už na novém filmu a ten teda, ono jak to trvá vždycky pár let, tak já si myslím, že teď zase o mě neuslyšíte 5 let. A pracujeme na novém filmu a já teď se pomalu jakoby těším z toho, že tento Tonda teda dneska tady zahájil tu svoji cestu a budu to sledovat samozřejmě, zajímá mě to, ale už spíš tak jako ten rodič, co kouká na to dítě, jak už si dělá, co potřebuje. No, já mám pocit, že jsme si spolu tady naposledy povídali, on to letí, to byl asi rok 2015 nebo 16, právě o tom filmu Až po uši v mechu, pak byl film Přes palubu, televizní seriál Živě z mechu, to vychází z toho filmu? To vychází z Až po uši v mechu, to je taký volný pokračování. A teď teda Tonda Slávka kouzelné světlo. Co můžete prozradit o tom chystaném, o tom dalším? No, tak ten další film, ten bude vyrobený jinou technologií než loutkovou, bude to taky, bude taky kreslený 2D animovaný film. A co myslím, že o něm můžu prozradit, je, že se bude odehrávat pod vodou celý. Takže to bude velká výzva i na ten obraz, ale i třeba pro práci se zvukem. Takže kreslený animovaný film, který se odehrává celý pod vodou. Ale vlastně ono, jak se jmenuje, Nemo se jmenovala ta ryba, tak to není úplná novinka vlastně. To není nic novýho pod sluncem samozřejmě. Ale děkuji, že jste to. Ale bude to český rybník nebo moře? Bude to jezero. A takový blíže nespecifikovaný, ale v tom jezeře tam žijou takový vodní dráčci.
A to já už nebudu nic prozrazovat, co si můžete, když si budete hledat, co jsou vodní drážci, tak oni opravdu existují. Aha, jsou to opravdu reálná zvířata. Děkujeme za nápovědu a budeme se těšit. Třeba nám bude dopřáno si za pár let popovídat o tom filmu. Má nějaký pracovní název? Teď se to jmenuje pracovně Vodní dráčci na útěku a já strašně doufám, že si na to nezvyknu. Vodní dráčci na útěku. Tak Filip Pošívač byl naším hostem. Já moc děkuju za rozhovor. Držím palce, ať uspěje film i v soutěži. Ale úspěch je už to, že vlastně se uvádí tady na festivalu a užijte si krásný den. Stihněte toho tady co nejvíc. Ať se daří. Mějte se hezky a nashledanou. Já vám taky moc děkuju a moc mě těšilo. Děkuju. Hezký den. Tak a my bychom měli pokračovat. Měli bychom tady už mít další hosty k seriálu Tajemství pana M. Takže poprosím. Pojďte sem, pojďte. Dobrý den. Tady a poprosím Pavel Šimák, režisér, dobrý den, můžete se ujmout mikrofonu. Měl jsem informaci, že byste měli přijít dobrý den. Početnější, ale vy jste to zredukovali, jste dva. Já jsem si původně myslel, že přijdu, že má být sám. Aha. Pak jsme si říkali, že přijde ještě dneska kolegyně malá, herecká, Kamila Vamberová, ale neudělalo se jí dobře z toho sluníčka. No, já se nedivím a děkuju divákům, že to zatím vydrželi. Doufám, že že to bude obejde bez nějakého problému. Sluníčko opravdu pálí, tak snad vám to bude stát za to. No, já jsem vás nechtěl odradit, nashledanou. Ale každopádně, tak, abychom uvedli, o čem bude řeč. Honza Šťáva? Honzík Šťáva. Tak jeden tedy z protagonistů seriálu. Ten seriál se tady už běžel v televizi, samozřejmě, takže diváci měli možnost ho vidět. Je tady někdo z vás, kdo viděl Tajemství pana M? Tak on je to dětský seriál, tak tady možná maminka viděla. Jo, je tady, no výborně, děkujeme. Jo, ale to je příbuzná? Jo, to je tvoje maminka. Jo, tak... Jak máte ty brýle, hned jsem nepoznal tu podobu, víte? Tak jo, už to vidím, dobře. Takže maminka to viděla, mamince se líbil. Jasně. Já bych možná do toho malinko vstoupil, protože my jsme s tím seriálem Tajemství pana M, tady byli loni. Aha. A už když jsme natáčeli, tak já jsem v hlavě měl takovou ideu, že bychom mohli potom z toho udělat i film. A to je právě letošek. Takže my jsme tady dneska ráno jsme měli první promítání filmu. Hmm. Čili je to musí být asi hodně těžký sám sebe sestříhat z toho seriálu do celého černého filmu. Jo, je to těžší, než jsem si myslel, ale bylo to těžký protože jsem nevěděl, že dostaneme limit časový. Já jsem si myslel, že u toho seriálu je to jasný, to se nasazuje do takzvaných oken, tak to musí mít nějakou stopáž. A těšil jsem se právě, že u toho filmu se bude moct tak hezky jako rozvolnit, ale i tam jsme dostali nějaký limit, takže spíš to bylo těžký se zbavovat scén, který třeba jsme měli rádi, ale museli odpadnout. No. Jaká byla reakce diváků tady na film? No v podstatě myslím, že s tím jako pluli. A tam jenom se stalo to, že je takový to školní, oni to mají ze školy, že jo. Tak jakmile skončili titulky, tak sice bouřlivě zatleskali a pak vysmáhli. Ale myslím, že se jim to líbilo. Nebo Honzík může říct nějaký svoje dojmy. No hnedka pak šli všechny děcka, chtěli, aby jsme se jim podepsali fotky. Jako já myslím, že se jim to líbilo, to určitě. Ale bohužel hrál tam roli ten čas hodně, no. Že spěchali asi na oběd, měli hlad. Já taky. Jaké to bylo, když už člověk zná ten seriál, pak sám sebe vidět ve filmu, protože na to už asi jako herec si neměl jako žádný vliv, že? No, jako občas je to pro mě takový divný a občas si říkám, že tohle bych mohl zahrát trochu jinak, na tohle mám, ale tohle je třeba, jako to se mně líbí, tohle je dobrý, jo? Jak co?
Já jsem si našel, že jeden jistý Jan Šťáva je stálým hostem opery Národního divadla v Ostravě a v Praze a taky Janáčkovi opery v Brně, tam tady je v angažmá. Máte něco společného? Ne, nemáme, myslím, že ne. Takže to je jenom, tak možná něco, ale strašně vzdálenýho, ale já ne. Myslím, že a ne, určitě maminka ne. To musí vědět, nemá společného. A tak to je jasný, všichni Češi jsou jedna rodina, se říká. Jak jste Honzu vlastně našel? No to je taková moje oblíbená historka na ten casting, kterou jsme říkali už právě loni ohledně toho, nebo u příležitosti uvedení toho seriálu. Maminka už to slyšela dneska asi po šestý. To nevadí, on si to ráda poslechne. To nevadí. Ale Zlínské náměstí ještě ne, protože my jsme ten casting začali dělat v době těsně po covidový nebo covidový v době, tak nějak to bylo. A my jsme to vyhlásili takovou výzvu na obrazovky České televize a nám se přihlásilo opravdu 6000 dětí. My jsme teda rovnou napsali, protože jsme chtěli dodržet nějaká hygienická pravidla, že to první kolo bude videový, jak se dneska říká, ty self-tapy se dneska posílají tak módně, takže nám opravdu přišlo 6000 videí, k tomu já vždycky rád říkám, že dokonce spadl server Dčka, no a museli jsme se tím probrodit a oni tam byli teda, no. Takže prošli klasickým nejdřív videovým a potom i fyzickým konkurzem. Je to tak, že vy jste začínal jako herec? Dřív jste byl herec než režisér? Jo, já jsem vystudoval hereckou konzervatoř v Praze, byl jsem i v angažmá, pak jsem si do toho nechtěl nechat kecat, tak jsem se stal režisérem. Tak jste začal kecat jiným. No, přesně tak. Jaká je to? Je to výhoda, že člověk vystudovaný herec a teprve potom režisér? Já říkám, že jo, protože já si myslím, to může říct Honzík, že si myslím, že jsem hodnej režisér. Souhlasím, jo. Dobře, dobře. Ale zároveň se nenechám tak opít rohlíkem, spíš je to tak, že si myslím, že dokážu, protože znám to z té druhé strany, poradit, vžít se do toho, s čím zápasí ten herec a zároveň, když jsou to takový, ty ne, to nejde zahrát, nebo ne, nerozumím, tak můžu třeba i předvést, no. Ten, kdo zatím neviděl ani film a ani ten seriál předtím, tak asi netuší, kdo je ten tajemný pan M. Můžu říct, já jsem se už dneska jednou jako prokecil na červeném koberci, ale začal jsem u toho, že je to Pavel Kříž. Který ho hraje, ale na druhou stranu ten seriál už běžel. Takhle, ono asi hezký téma je, že celý ten seriál se zabývá Johannem Gregorem Mendlem. To znamená, že tam už to spojení asi něco naznačuje, i když ta zápletka je právě o tom, jak by bylo možné, že tahle partička těch současných dětí by se s Johannem Gregorem potkala a teď stane se to, nebo ne, nebo je to trošku zamotanější a v tom hraje, to už necháme na divácích, aby se potom podívali. A Honzo, ty jsi věděl, kdo to je, nebo kdo to byl Mendl dřív, než jsi byl angažován do toho seriálu? Vůbec ne, ale až pak jsem se začal dozvídat, že to jako není úplně nějaký jenom genetik, ale on měl strašně moc takových těch oborů, nebo zajímá se o hodně věcí, takhle to můžu říct. Jasně. No, on, pan režisér, taky se zajímá o hodně věcí. Třeba jeden čas, jestli mám správné informace, pracoval jako vychovatel v dětském domově, je to tak? No, to byla taková etapa, kdy po vysoké škole jsme se s kamarádem rozhodli, že musíme vycestovat takzvaně na zkušenou a ocitli jsme se třeba až na Novém Zélandu a když jsem se vrátil potom z té jižní polokoule, tak ty věci člověk trošku vidí jinak, takže já jsem byl nejdřív čistě divadelní režisér, já nemám žádnou filmovou školu, takže najednou se mi zdálo, že bych měl dělat něco prospěšnějšího, než si ukájet ego jako režisér, tak jsem šel dětem se starat o ně. Jaká to byla zkušenost pro budoucího režiséra třeba takového televizního seriálu nebo filmu, který je teď tady na festivalu? Ono to, ta otázka je asi správná, ale ono to možná je takový obousměrný, že jsem si zkrátka z těch možností, jak dělat něco smysluplnějšího v tu chvíli, než divadlo pro mě, tak jsem si vybral pracovat s dětmi, takže asi ve mně pořád jako to starat se o někoho, nebo pomáhat někomu, nebo spolupracovat s někým, kdo ještě má nějakou takovou čistou energii, asi ve mně vždycky byla. Takže ono to potom samozřejmě, no takhle, na druhou stranu dělám nejvíc těch dětských věcí, takže ono to potom možná i zase generovalo jako další nějakou schopnost možná
Zase Honzík by mohl třeba říct, jak se mu se mnou pracovalo, jestli tady neříkám nějaký bludy. Ne, to rozhodně ne. Pracuje se s tebou dobře. Výborně. Jo, jsi dobrý. Jo, moc dobrý. Tak jo, máte nějakou otázku na pány? Chcete se zeptat? Mě totiž zaujalo, že se vracím k té zahraniční cestě, o tom vlastně není naše povídání, ale proč vedla na Nový Zéland a Bali přes Skotsko? No tak to víte všechno už úplně, nebo proč? Ne, tak to je to jako nějaká náhoda, tak my jsme, to byla taková doba, kdy, no, jezdilo se vydělávací rukama, to bylo ne, hned po revoluci, ale jezdilo se na jahody do Skotska, vydělat si na cestu po světě. Tak my jsme koupili motorku s kámošem, byl to jako ještě velký motorkářský trip, no a tam my jsme si mysleli, že pojedeme do Ameriky. Počkejte, vy jste jel do Skotska na motorce? No. A na Nový Zéland to už jste jí prodal. To jsme jí potom prodali, aby jsme měli jako na cestu. Ale jo, to bylo dobrý, to bylo velký. Ale tam jsme měli, takhle, tam jsme se potkali s tím farmářem a on měl, my jsme si mysleli, že půjdeme do Ameriky, klasicky. A ten Bruce měl ségru na Novém Zélandu a říkal, hele chlapi, nechcete teda, budete mít kontakt na Novém Zélandu. Do té Ameriky se člověk přece jenom dostane snadněji, tak jsme řekli, že toho musíme využít. Takže jsme změnili tu cestu na ten Nový Zéland. No. No a na Bali to byla cesta zpátky. To... A nestalo by za to natočit film o tom? Nemyslím dokument. Ale no tak jestli máte nějaký finance, prachy, pojďme na to. Sežereme to, dobře. Klidně. Honzíku, dneska je vlastně svátek, Mezinárodní den dětí. Všechno nejlepší. Jak to oslavíš? Dneska večer půjdem někam na dobrou večeři s rodinou určitě, že jo, no. A musím říct, že to je snad nejlepší Mezinárodní den dětí, který jsem zažil, jako být na festivalu. Je to fajn. Je to tak, že uvažuješ o tom, možná je to předčasná otázka, ale že by si byl hercem, až ještě povyrosteš kousek? No, zatím se tak rozhoduju, ale jako je tam ta možnost, že kdyby nic nevyšlo, tak herec by taky šel, jo? Ale mě by třeba, ne úplně herec, ale něco kolem toho herectví, třeba režisér, jo? Jako když nevíde nic, tak budu režisérem, rozumím. Protože úplně v nejhorším by se byl herec. Já si myslím, že víme, o čem je řeč, protože na to se rád často herců ptám, zvlášť třeba dospělých mužů, jestli to není příliš... profese, která je závislá na tolika okolnostech, náhodách a tolika lidech, že vždycky hraje roli štěstí, ne? No já to jenom podepíšu, ale to je vlastně ta jedna z těch křižovatek té mojí životní cesty. Jo, protože fakt jsem to vystudoval, měl jsem angažmá v divadle v ABC v Praze, do dneška ještě okolujou občas nějaký takový jako malý pohádečky, který si člověk může jako najít se mnou třeba, ale v určitý okamžik mě opravdu začalo vadit to, že ta herecká profese je tak závislá na někom dalším, kdy mu říká, co má dělat, jak to má dělat, proč to má dělat. A navíc já jsem už měl ty nápady a vadilo mi, že jsem je nemohl realizovat. Takže to je přesně to, co jste teďka popsal, to je ten důvod, proč jsem si chtěl najít nějaký kus svojí svobody. No. Takže je to tak. No. A potom trošičku jsem se začal malinko jakoby stydět, možná taky člověk dospěje nějakým způsobem a než ten clown, který se předvádí, jsem chtěl být trošku schovaný, no. Takže Honzo, kdyby nebylo nejhůř a nemusel si být hercem, čím bys byl? Tak herec ne, ale něco kolem herectví, jako fakt by mě to bavilo, mě třeba baví, já si občas jen tak vyjdu do lesa a fotím třeba něco, tak třeba i fotograf nebo kameraman, něco s tímhle by mě taky bavilo. Tak můžeš vystudovat tady na Univerzitě Tomáše Bati, tady kolega kameraman určitě potvrdí, že je to dobré studium, že jo, ukazuje palec nahoru, takže nápad to není špatný. Otázka je, jak se budou ty technologie do budoucna vyvíjet, jestli už taky nezafunguje jenom třeba ta umělá inteligence, že už nás nebude potřeba ani za tou kamerou. No, co myslíte? No, takhle, já jako mám jako v hlavě jenom ty nejhorší představy, jako co se s náma stane, ale já tomu říkám, že to možná bude taková očista, no. Že ta umělá inteligence to tady pročistí a zůstanou jenom ty duchovní hodnoty, takže možná, že tak, no.
ale asi takhle, já to, když jsem vystudovaný divadelní režisér, takže myslím, že to divadlo to ještě jako vždycky vydrží. Ten rituál toho, že tam je ten živý člověk, že to je živý kontakt, že ta energie vzniká tam, teď a tady se říká, tak to si myslím, že my jako máme velkou víru. Takže já možná pokorně zase od té filmové nebo televizní tvorby se hezky vrátím a budu Honzíka, a budu Kamilu třeba, tady ty není režírovat a ty nás budeš fotit. No tak to třeba máme budoucnost. Honzo, co ti vlastně dal ten život s tajemstvím pana M? Protože bylo to asi pár měsíců natáčení takového seriálu, ne? Ještě jedno, prosím. Co ti to dalo? To by osobně. Jako zkušenosti, jo. No tak rozhodně jsem se něco víc dozvěděl o Mendlovi, jo. Protože já jsem předtím třeba vůbec nevěděl, kdo to je, a teď už jako si troufnu říct, že jako vím docela dost toho. A jako, jo, zkušenosti tady s Mendlem. A taky, že jo, to natáčení, vím, jak se co dělá, už když tam přijdu, tak nejsem jak, jako nevím, co dělat, ale už vím, jako, že se nesmí zádama ke kameře třeba a tak dál. Přišla nějaká další filmová nebo televizní nabídka na hraní? No tak, tady režisér dělá zároveň toho pana M a ještě běžící pořád, jo, Terčin zvířecí svět, jo, a tak mě do něho taky obsadil a teď jsem tam taky. jo. Je to pořád o zvířatech. Zvířata, děti na dečku. Zajímavosti. No. To je vlastně pořád, se zase vracíme k tomu dětskému domovu. To je zase to téma, jako jo, děti a zvířata, čistá energie, tvorové, který se třeba nemůžou tak bránit. Navíc ještě mě to baví dělat s dětmi, protože si myslím, že od určitého věku už jsou jako dospěláci ztracený. Už jako to, tam už se to nezmění. Tady je ještě nějaká šance, že třeba se něco ještě zlepší. No. Na Honzíkovi už nic. Mimochodem, Dečko taky slaví vlastně výročí, takže teď je důvod k nejrůznějším oslavám. Už jsme mluvili o tom, že je Mezinárodní den dětí, že a to byla premiéra toho filmu Tajemství pana M? Filmu. V podstatě jo, ano, filmu jo. To znamená, že ještě budou další uvedení, kdo bude chtít se přijít podívat do kinosálu? Bude to zítra v 8.30 teda, co já vím, tady. No. Co máte, zase 8.30 taky ráno? No, jenom jo. Ráno. Dneska to bylo jako dopoledne, ale zítra to je fakt ráno, tady v nějakým tom jabku, nebo co to je. Co máte v plánu ještě tady na festivalu? Večeře, zítra, já už mám trochu hlad, takže furt myslím na jídlo. Ano, a zítra určitě bude super, děkuju, zítra určitě bude super ten, to promítání toho filmu, to druhý, autogramiáda, pak si myslím skočíme na nějaký oběd a pojedeme domů, ale určitě si to, má v plánu si to ještě užít. Doma je v Tišnově, kousek za Brnem. Vy, pane Šimánku, už chystáte nějaký další seriál, film, anebo návrat k tomu divadlu? Ne, no takhle, to je otázka na díl, ale... Máme čas. Jo. No, protože to nejčastě jako načel několik takových jako témat, jo, ale to jedno, co dál, tak my teďka usilujeme, zrovna tyhle hodiny čekáme na potvrzení nějakého grantu, protože chceme natočit druhou řadu Tajemství pana M2, takže na to bychom se všichni těšili, je to připravený, jenom až ty peníze nějak se snesou, tak bychom měli vlastně za rok mít natočeno, nebo točit, takže to je to hlavní, ale samozřejmě děláme potom i další věci, točíme teďka třeba krásný dokument o Franci Kafkovi, protože má příští rok 100 let od úmrtí, takže to jsou taky dospělejší věci, to se netýká. To teda, není na Dčko. To není na Dčko a není to dětský festival, no, ale taky patří to k té práci. A věnujete se teď aktuálně divadlu nebo vůbec? Jsem tam, ale dělám si spíš ty věci, když mám chuť, takže si už můžu vybírat, naštěstí se můžu živit něčím jiným a ty divadelní projekty si vybírám tak, aby mě to bavilo a s lidma, se kterýma mě to baví. A to je třeba? Teďka budeme dělat na podzim, takový docela kontroverzní, taky to není teda nic moc na Dčko, ale projekt takový multimediální divadelní o Marušce Kudeříkovi a neříkej mi Maruško. No, protože se dneska děje, to můžu to převést na dětské téma,
protože když jsme zkoumali tady ten fenomén, jak zacházet s naší minulostí, třeba komplikovanou nebo kontroverzní, tak ten Pavel Karous, což je historik a sochař, nám vyprávil, že když jeho syn dneska šel, nevím, ve druhé třídě do školy, tak si měli přinést Honzíkovou cestu. Tak on mu dal Honzíkovou cestu a ten jeho syn se vrátil domů a řekl, hele, tati, mám to jakou poznámku. A paní učitelka napsala, tuto Honzíkovou cestu nemůžete používat. Tak on tam šel, říkal, ona nějaká jiná Honzíková cesta. A je revidovaná, tam v té původní je kapitola o tom, že vidí ten syn, ten Honzík s dědečkem traktor na poli a ptá se, co to je za traktor, čí je. A on říká, no to je družstevní traktor. A to už dneska se nesmí říkat. To nebylo. Jo? Takže se vymazala, je to cenzura, a o tom je to téma, neříkej mi Maruško, protože u té Marušky Kudeříkový, to už dneska už lidi třeba už často mladší neví, ale byla zavražená nacisty, ale byla to 22-letá holka, která za nás položila život a ona měla normálně, v Brně měla pamětní desku. No a po revoluci zase, protože jsme si řekli, že to není košer, tak ta pamětní deska ty holce, kvůli který usekli nacisti hlavu, aby jsme tady dneska mohli sedět, tak tu desku oni schovali. Dali tam teda Miladu Horákovou, jo. Takže o tom, že zase už falšujeme minulost a zjednodušujeme a tady ty naše děti najednou jako jsou vychovávány k tomu vlastně v nevědomosti, místo toho, aby jsme jim ty věci vysvětlovali a objasňovali, tak děláme, že nejsou. Že to vlastně znova cenzura. Takže to je třeba představení, které chystáme. Tak abychom nekončili až takhle. Tak depresivně. Zpátky na ten festival a zpátky k dětskému filmu. Ono je to asi nejtěžší disciplína, kterou si vůbec člověk může zvolit, protože dětské publikum, myslím, že nic nepromine. No, já v tom žiju tak dlouho, už od toho dětského domova, že mi to tak úplně nepřijde. No, že mi to tak jako říká se to. Ale já si pamatuju, že když jsem byl dítě, že jsem měl pocit, že mě často třeba tvůrci, autoři podceňují, že si myslí, že jsem blbější, než jsem. Jo. No, ale nemáš takový pocit někdy? No, ani ne. Máš třeba nějaký pořady, víš, že ti nepřijdou, že jako je to moc naivní, nebo... Ne, právě, že ani ne. Tak jiná doba. Už je to lepší. Je to asi lepší. Budete se snažit vidět taky nějaký filmy tady? Já musím zítra odjíždět, protože ještě učím na konzervatoři, takže musím zítra odjet. Ale v Praze, ale stihnu aspoň ten večer dneska. Billy Blue se myslím jmenuje, tak se jdu podívat. To jo. Dobrá, tak si užijte festival, užijte si oslav Mezinárodního dne dětí, užijte si i další premiéry vašeho filmu Tajemství pana M, ať to dopadne dobře s tím grantem, abyste natočili další řadu. A za 2 roky tady budeme sedět povídat si, doufám, o dvojce. No. A doufám, že budeme zdraví a veselí. Štěstí je potřeba, tak jo, tak vám taky všechno dobrý. Režisér Pavel Šimák a herec Honza Šťáva. Děkujeme za pozornost a zítra ve 13 hodin. Mějte se hezky, nashledanou, užívejte krásného dne.